Byla to jen nenávist nebo první projevy duševní choroby? K neúspěšnému pokusu o zabití vlastní sestry se Olga přiznala až po svém tragickém činu na Letné. Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 9 hodin dopoledne. Objevila se s tím, že by si chtěla půjčit nákladní vůz. Tak jsem provedl nejdřív zkušební jízdu. To jezdila tak perfektně, protože u Areny je špatný řazení, tam se vždycky špatně řadilo. A i řidiči z povolání nedokázali pořádně prostě řadit. Ona řadila jak z partesu. Toho dne se rozhodla, že tento čin provede. Vyhlížela si nejdříve v Praze nějaké místo, kde to bude příhodné, s tím, že tedy počká, až tam bude více lidí a že tam do nich přímo najede. Prostě po té zkušební jízdě jsem s ní sepsal smlouvu, která se dělala s každým, kdo si tady počoval vůz, a jela. Pokud má paměť sahá, jsem osamělá. Nemám přátele a nikdy mít nebudu. Jsem zařazena do života plného výsměchů a křivd. Když bylo Olze 13 let, rozhodla její matka, že svou dceru předá psychiatrům. Olga strávila poslední rok základní školy v dětské psychiatrické léčebně v Opařanech u Tábora. Dodnes zůstalo nevysvětleno, proč byla inteligentní dívka umístěna do jednoho z nejtěžších zařízení pro vážně poškozené děti. Po 10 měsících byla jako údajně vyléčená vrácena rodičům. Její nenávist k lidem se ale vystupňovala. Později tvrdila, že jí zde ostatní dívky mučily a bily do krve. Ona nabila takovou nenávist vůči řadě lidí, kteří nejednali podle jejich představ. A když už s tímto pocitem a priori přistupovala k dalším lidem, s nimiž se setkala, tak pochopitelně, že mohla vyvolat negativní reakce u těch lidí. Takže se kupila v podstatě taková nešťastná chyba dál a dál, až to vyvrcholilo jejím rozhodnutím, že teda ty lidi zabije. Olga žila ve světě, který ji podle jejich představ zcela bezdůvodně nenáviděl. Cítila se týrána rodinou, ve škole a později i v učení. Tvrdila, že neznámí lidé ji na ulici zbili, že všichni z jejího okolí na ní plivou, nenávistně koukají a chtějí jí ublížit. Toto je ubytovna, ve které jsem bydlela s Olgou Hepnerovou v roce 1973. Bydleli jsme spolu na jednom pokoji. Málo kdy promluvila. Většinou, myslím si, že mi řekla tak jenom ahoj. Ale je pravda, že když jsem třeba přijela od rodičů, protože jsem jezdila k rodičům a přivezla jsem si třeba od maminky bábovku, tak poděkovala a snad si pamatuju, že to byl jediný úsměv, který tehdy ona vlastně, nebo jedenkrát, kdy se usmála, ona se skutečně neusmívala. Došlo u ní k takové abstrakci, zobecnění, že vlastně ti lidi všichni jsou darebáci a jsou zlí. A takže jedno, jestli se pomstí a zabije 10 konkrétních lidí, kteří něco udělali, anebo jestli udělá nějaký takový čin na obecné rovině. Ano, tohle je pokoj, ve kterém jsme s Olgou spolu bydleli. Já jsem bydlela tady na té Váhlendě. To bylo moje lůžko, Olgy bylo to lůžko vedle a pak i skřínky jsme měli, pravda, křížem. Já jsem měla tu u okna, ona měla tuto skřínku tadyhle blíž k těm dveřím. Především si nějak původně říkala, že by eventuálně mohla vykolejit vlak někde, což se jí zdálo složité. Byla jenom zvláštní.
Tím, že dokázala třeba, co říkali děvčata, když si přišla pro peníze, že dokázala stát u okýnka tak dlouho, až si prostě někdo všimnul, že tam stojí. Ona sama by nikdy neřekla, že tam stojí a čeká, že si jde pro peníze při výplatě. Dále si udělala takový plán, že by mohla na Václavském náměstí ze střech odstřelovat lidi, kteří chodí po náměstí. Což ale byl zase další problém, neboť si potřebovala opatřit nějakou dobrou zbraň s dalekohledem. Vím, že přijela večer, asi tak v 10 hodin. Vím podle druhý spolubydlící, že s tou ještě mluvila. A vím taky, že mě, protože jak jsem přišla domů, tak jsem usnula jen tak a ona vyndala mě deku, přikryla mě, abych tam neležela jen tak strčená a ještě mluvila právě pak s tou Mílou a odjela. Už jen vítr o tom ví. Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 12 hodin. S vypůjčeným nákladním autem Praga RN Olga Hepnerová projela Karlínem, Holešovicemi, Dejvicemi, až zaparkovala na Petřinách. Po cestě si auto zkoušela. Na provedení svého činu měla ještě čas, proto si lehla na sedadla Pragovky a na hodinu usnula. S Olgou Hepnerovou jsem se poprvé setkal tady na Olešku. Ona se sem dostala takovým zajímavým způsobem, přišla od vlaku a na zádech si přinesla materiál na stavbu své chaty a začala si tady stavět na stráni chatičku. Sama teda. Olga nenašla štěstí v Praze a tak se rozhodla utéct od lidí na samotu. Koupila si pozemek v osadě Oleško nedaleko Slapů. Ani tam ale neuniká své osamocenosti a nenávisti. Strašně ráda házela nožem a sekyrkou do stromů. To mě taky učila svýho času. A to bylo taky poměrně nezvyklý, že jo, pro dívku. A tak když teda zrovna nebyla tma, tak házela sekyrkou nebo nožem, anebo si teda večer četla ty knížky filozofický. Pro mě byl takový nejvýraznější zážitek, to ona byla velmi zvláštní, když se dostala někam na nějaký místo rozhledu nebo na vyhlídku, že jo, tady kousek je vyhlídka a ona na té vyhlídce říkala, tady bych Vladimíra se chtěla pověsit na ty dráty, jet nahoru a dolů a dívat se do sluníčka nebo vrhnout se dolů a nic by se mi nestalo. Ona měla takovou jako tendenci létat nebo tak nějakým nadpřirozeným způsobem se chovat. Právě v Olešku se rozhodla pro svoji pomstu. Byla osamocená, bez rodiny, přátel, bez partnera, kterého by milovala. Aby mohla svůj záměr uskutečnit, začala pracovat v pražských komunikacích jako řidička nákladních aut. Čekala na příležitost a zároveň ještě doufala v něčí pomoc. Jako když se ženská dostane do pánského kolektivu, tak je to vždycky o ničem jiným. Že? Vždycky se dá říct, že vlastně ty chlapi si vždycky něco najdou, z čeho by si z té ženský dělali srandu kor, když teda ještě tohleto děvče bylo takový plachý, zaražený, takže tam se vždycky něco našlo. Posloucháte stanici Hvězda. Je 10. července, 13 hodin. Nebo ti zákeřní svou. Olga Hepnerová se vydává na cestu smrti, na jejímž konci bude 8 mrtvých a mnoho raněných. Z Petřin projela na Letnou a pak dolů tehdejší třídou obránců míru. Vytipovaná zastávka tramvaje byla až na konci, už Trosmajerova náměstí. Ona trestala v podstatě ty své nepřátele, tedy lidi. To přece ty případy těch vrahů, které známe z novin, jak vylezou na střechu supermarketu a teď se samopalu postřílí spoustu lidí, to jsou stejné osobnosti. Odborně řečeno schizoidní, hysterické, agresivní a ještě tam bývá takové to sexuální nějaké postižení. Olga zjistila, že je lesbická. To pro ní znamenalo další životní trauma. Opakovaně proto hledala pomoc u psychiatrů, naposledy jen pár týdnů před činem. Ale ani jeden odborník s ní nedokázal navázat kontakt. Olga propadla zoufalství. Ona měla později i teda partnera, proto je to takové nezralé, s kterým měla problémy se sexuálním vyvrcholením, teda s orgasmem,
při pokusu o nějakou léčbu nebyla spokojená, protože to jsou věci, které jsou na dlouhé lokty.